jsem nedávno byl u kamaráda, co má fakt pěkný auto. Hochu, to směl vidět, ty sedačky. No, kdyby jsi tam set. No a ten volant, kdyby jsi ho držel, to bylo skvělý. Dobře. Pak jsme jeli se projet a najednou on přidal a hochu, to má tah. To si nedovedeš představit. To bych jednou chtěl vlastnit. Dokážu si představit, že mi říká pane. Aha, takže je kartou. Kartou. Tak, kartou jistě. No tak. Prosím vás, co s tím platí? No napřed to tady zmáčknete. Aha. No a teď zadat teď. PIN. PIN zadat, no. Aha, to je tady, to mám napsaný od ženy, tady ano. 3, 4, 2. No. Co? Promiňte, jak se to dá smazat, já jsem se překlep, já jsem psal. No, tak znova. No ale znova zmáčknout. Ano. Tak. Znova PIN. Tak. Tak. A ještě, no, vidno, tady. Jsem. Ano, sám, no jasně, že tam. Tak. No, dobrý. Jed. Já se ještě jednou omlouvám. S Bohem. Bohem. Tak, krásných kulatých 50. Budete platit taky kartou? Ne, hotově. Naschle. Díky, naschle. Bude to... 68. Kartou. Dobře, no to pro vás asi nebude problém, co? No, to pojde. Konce mobil, muž 21. století, co? Díky, naschlem. Díky, naschlem. Tak. 26. Dělá vám to dobře? Proved vám něco někdo? Co? Proč jste na ty lidi tak hnusný? Co? Já řeknu jenom jedno, ale všichni tady klidně mohli počkat o minutu díl, jenom aby ten starý pán mohl zaplatit. Ty to tady máš na starosti? Ne. Ne, já to tady mám na starosti. A já tady nebudu vysvětlovat nějakým 80-letým dětkům, jak se platí kartou. Já bych chtěl vidět vás v jeho letech na... Bude to všechno? Jo. A zaplatím kartou. Tak prosím. Vás poprosit ještě jednou. Dobrý. Jo, teď už dobrý. Počkejte, já vám to vezmu. Ne. Já vám si pomůžu, kde bydlíte? Děkuji. Kousek.
se vás v tom obchodě nezastaví. Jste velmi dobrý člověk, paní. Bůh vám žehnej.